Ahoj, vítejte na mobilenet.cz u videorecenze nového Samsungu Galaxy S9 Plus. Nový Samsung Galaxy S je velmi očekávaný každý rok a nejinak tomu je i letos. Oproti loňskému roku, kdy S8 byla doslova revolucí, je S9 takovou malou vybroušenou evolucí. Má lepší fotoaparát se zpomalným nahráváním videa, lepší samozřejmě výkon, stereo repráky, ale moc změn tam není. Vyplatí se upgradeovat a jaká vlastně S9 je? Na to se podíváme v dnešním videopohledu. Tohle je Galaxy S9 Plus s větším displejem a duálním foťákem. První, co každého asi napadne, je, zda tu máme opravdu letošní model. Oproti S8 se totiž na první, druhý, ale i třetí pohled mnoho nezměnilo. Jeho korejský výrobce nadále ctí dvouletý inovační cyklus a letos tudíž ponechal všem dobře známý vzhled. Ten se spoléhá na mírně zakřivené displeje i zadní strany, přičemž na zadní i čelní straně je vsazeno sklo. To se velmi silně upatlává a je i magnetem na prach. Čistící hadřík se tak hodí mít při sobě a leštit a leštit. Kostrou telefonu je opět kovový rám. Jeho boky jsou nově matné, což se nám líbí rozhodně mnohem více než lesklý povrch u předchůdců. Telefon takto vypadá mnohem dospělý a luxusněji. Jelikož se nijak nezměnily rozměry, telefon i díky svému zaoblení opravdu velmi dobře padne do ruky. Je špičkově zpracovaný a snese jen ta nejpřísnější měřítka. Samozřejmostí je zvýšená odolnost s plněním certifikace IP68. Telefon tak můžete ponořit do vody na 30 minut do 1,5 metrové hloubky. K dokonalosti nám snad chybí jen vhodnější umístění tlačítek. Například odemykací klávesa na pravé straně, která je velmi důležitá, je jednoduše příliš vysoko a k jejímu dosažení je nutné vždy mírně přehmátnout. A taky bychom se obešli bez Bixby tlačítka. Asistent totiž stále neumí česky, jde sice vypnout, ale tlačítko na jinou funkci nastavit nejde a jeho využití je hodně omezené. Naopak chválit musíme tentokrát za umístění čtečky otisků prstů. Po displeji se sice opět nevešla a je opět na zádech, po loňské kritice se ale Samsung rozhodl čtečku mírně přestěhovat. K všeobecné radosti na lepší místo, a to pod fotoaparát. Navíc došlo ke zvýraznění rámečku samotné čtečky a lépe ji ukazováčkem nahmatáte. Samotná funkčnost je potom perfektní. Telefon lze skrzeni probrat prostým přiložením, nic dalšího již nemusíte mačkat. Nedaleko čtečky je prostor pro další přikládání prstu, konkrétně optický senzor schopný měřit nejen váš tep, ale nově také krevní tlak. Vše se provádí přes aplikaci Samsung Health. Kromě čtečky otisku prstů tu je opět i skener oční duhovky. Rozsvítíte displej, mrknete na telefon a je odemčeno. Oproti S8 i Note 8 je vidět, že na funkci Samsung v skutku zapracoval. Rozpoznání je nejen rychlejší, ale i přesnější. Spolehlivěji funguje i ve tmě. Novinkou je i inteligentní odemykání kombinující odemykání duhovkou a obličejem, který je sám o sobě nejméně bezpečnou formou. Potěší, že kromě USB-C tu stále máme starý dobrý 3,5 mm jack, což jistě potěší všechny vášnivé posluchače. Na horní hraně je dle očekávání šuplíček obsahující hybridní slot. Co to znamená? Můžete do něj umístit dvě nanosim karty, anebo jednu nanosim kartu a paměťovou kartu. K vnitřní 64 nebo 256 GB paměti se tak můžete už letos přidat třeba až 400 GB. V mobilu můžete mít dohromady přes 600 GB a to už je pořádná porce dat. Kamarád s iPhonem může jenom závidět. Velkým lákadlem je i letos nádherný Super AMOLED Infinity Display táhnoucí se skoro přes celou přední stranu. Větší S9 Plus má úhlopříčku 6,2 palce a vysoké Quad HD rozlišení, díky kterému jemnost dosahuje takřka 530 pixelů na palec. Rámečky kolem displeje jsou minimální, v podstatě stejné s loňským modelem. Zobrazení je dokonalé a nechybí ani možnost ručního nastavení barev anebo filtr modrého světla, který chrání vaše oči především v nosi a pomáhá vám lépe spát. Pochválit musím i maximální jas. Samsung jako jeden z mála svůj displej mírně zaoblil, a to na obou stranách. Zakřivení je však již opravdu velmi malé a rozhodně nehrozí nechtěné dotyky. Potěší LED dioda, která indikuje různými barvami zmeškané události. Bohužel nemáte možnost nějak nastavit, pouze vypnout a zapnout. Pod přijde také funkce Always On, kdy se i na vypnutém displeji ukazuje nejen čas a informace o notifikacích, ale dokonce i základní ovládání hudby. O ochranu displeje se postará sklíčko Gorilla Glass 5. generace. Displej má opět ve spodní části funkci Force Touch. Silnější zatlačení má stejnou funkci jako dříve stisnutí domovského tlačítka. Díky tomu se rychle dostanete vždycky na domovskou obrazovku, a to i v případě, že máte funkční tlačítka skrytá.
Pokud lze najít ukázkové meziroční vylepšení, jde o zvuk, ve kterém vždycky Samsungy Galaxy S trochu pokulhávaly. Samsung vůbec poprvé nasazuje stereo reproduktory. Hlavní hlasitý reproduktor je nadále na spodní straně a doplňuje jej repráček nad displejem. Při reprodukci hudby pak oba hrávají současně, avšak sekundární repráček mnohem tišeji. Celkový dojem je tak trochu nevyvážený. Pochválit můžeme opravdu velkou hlasitost, méně už takřka nulový důraz na hloubky. Starší konkurence od Sony, HTC nebo Alcatelu hrála mnohem působivěji. Všechny běžné posluchače pak uspokojí výstup do sluchátek, stejně tak jako dodávaná sluchátka AKG a potěší také stále zachovaný 3,5 mm jack. Na český trh dorazí Samsung Galaxy S9 Plus ve verzi s 8-jádrovým procesorem Exynos 9810, který je kombinovaný s 6 GB operační paměti. Netřeba dodávat, že jde o kombinaci, která vás v nejbližší době nebude nijak omezovat. Výkonu má telefon na rozdávání. Zmínit můžeme výsledek v benchmarku Antutu přesahující hranici 245 000 bodů. Mít výkonný stroj je fajn, ale nikdo nebude chtít být neustále v dosahu nabíječky. V Galaxy S9 Plus se nachází uživatelsky nevyměnitelná baterie s kapacitou 3500 mAh. Při velmi náročném stylu používání, kdy telefon takřka nedáte z ruky, budete dobíjet každý večer. Střídnější po využívání výdrž značně prodlouží. V celku běžně jsem se byl schopen dostat na 40-hodinovou výdrž na jedno nabití. K dispozici je i super úsporný režim, který udrží telefon naživu klidně týden, ale bez dat a chytrých funkcí. Vyzdvihnout musím velmi svižné nabíjení přes USB-C. Telefon se z úplného vybití do 100% dokáže nabít za přibližně hodinku a půl. U Samsungu již tradičně nechybí podpora bezdrátového nabíjení. Jedním z největších lákadel nového Galaxy S9 Plus je výborný fotoaparát. Ten je ještě lepší než loni. Má duální fotoaparát s výbornou clonou a umí nahrávat super zpomalená videa. Tak se pojďme podívat, jak to nahrává a jak fotí. Já jsem na to hodně zvědavý. Nejprve pár základních faktů. Rozlišení se vyšplhlo na 12 megapixelů, nechybí optická stabilizace pro obě čočky a dvoutónová přisvětlovací dioda. Sekundární kamerka, ta která je níže, je zde přítomná jednak pro bezdrátový dvojnásobný zoom a jednak pro práci s přeostřováním a rozostřováním pozadí. Možná ještě větším lákadlem nového fotoaparátu je však proměnná clona, která dokáže pracovat s hodnotou clonového čísla F2.4, ale také s rekordně nízkou clonou F1.5. To je mimochodem nejlepší hodnota ze všech telefonů současnosti. Co to znamená? Tak především ještě lepší snímky, především v noci. Telefon dokáže pojmout mnohem více světla a v případě nočních snímků patří Samsung Galaxy S9 Plus k těm vůbec nejlepším smartphonům. Pakliže necháte vše na automatice, pracuje proměnná clona dle očekávání. Ve dne či za dostatečného osvětlení je nasazena vyšší hodnota, v noci a v šeru místnosti nižší hodnota. Na manuální režim si hodnotu můžete zvolit sami, vždy však jen tu jednu ze dvou. A kvalita snímků? Mezi dnešními telefony patří samozřejmě k absolutní špičce. Nikdo nic jiného ani nečekal. A po všech stránkách těžko budete hledat lépe fotící telefon. V praxi často využijete dvojnásobné přiblížení, které funguje na jeden dotyk. V rámci prostředí fotoaparátu je nastavení dobře po ruce a nechybí spousta speciálních režimů. Kromě manuálního je zde například tvorba AR emoji, pod čím se skrývá vytvoření jednoduše řečeno vašeho animovaného já. Telefon si vás vyfotí, zkusí zaznamenat vaši miminku a následně vytvoří panáčka, který by se vám měl podobat. No, trochu. Toho si se následně samozřejmě můžete doupravit a sdílet různě animace skrze sociální sítě. Je to cool funkce, se kterou si užijete hodně srandy, ale samozřejmě jenom kvůli ní nemá smysl si S9 kupovat. Samotná čelní kamerka pro zvolbu selfies je 8-megová a snímky z ní jsou až překvapivě kvalitní a ostré. Může za to přítomnost autofokusu, což má jen pár mobilů na trhu. Nadšenci do moderních autoportrétů tak budou nadšeni. Šikovný je režim širokého selfie, kdy pořídíte střed fotky a následným nakloněním doleva a doprava přidáte širší záběr. Zní to složitě, ale povede se vám to vše na první pokus. A video? I tady Samsung vylepšoval. Po vzoru Sony se jal nasadit super zpomalené video v HD rozlišení z 960 snímky za vteřinu. Ano, slyšíte správně, je to skoro 1000 snímků za vteřinu. Výsledky jsou velmi působivé a rozhodně Samsung chválíme. Kaňkou na kráse je však automatický režim, kdy se má pohybující se objekt dostat do čtverce a telefon má vše rozpoznat a záznam sám zpomalit. Bohužel to ne vždy funguje a vhodnější je využívat manuální režim. V něm si sami určíte ono zpomalení, kterých můžete mít v jednom záznamu až 20 za sebou. Jedno zpomalení trvá 0,2 vteřiny, při přehrávání pak 6 vteřin. Jak působivá jsou super zpomalená videa, můžete posoudit ostatně sami tady. Na druhou stranu konkurence je však ještě dále a nové Xperia od Sony nabízejí shodné video ve vyšší Full HD kvalitě.
Samsung v Galaxy S9 nabízí při Full HD rozlišení v úzovkách jen 240 snímků za vteřinu. Více nás potěšil záznam 4K videa s 60 snímky za vteřinu. Výsledek je díky stabilizaci klidný a plynulý. Radost taková videa opravdu sledovat. Na telefonu běží nový Android 8.0 Oreo s nadstavbou Experience 9. Na první pohled jsou změny od staršího modelu neznatelné. Brzy si však všimnete, že celé prostředí dokáže pracovat v horizontální poloze, a to včetně domovské obrazovky. To je hodně šikovné. Svajtnutím z hrany zakřiveného displeje lze stále vyvolat nabídku vybraných aplikací, kontaktů či inteligentních výřezů displeje. Naházet se můžete i různé další užitečné widgety. Za zmínku stojí i známá možnost rozdělit displej na dvě části a pracovat současně ve dvou aplikacích. Na velkém a protáhlém displeji je vše navíc velmi přehledné. Optimalizaci prostředí potom není co vytknout. Prostředí funguje na jedničku s hvězdičkou, a to po celou dobu. Pokud vám někdo tvrdí opak a opírá se o neprůstřelný argument o zasekaných modelech Samsung, nevěřte mu, s novinkami asi neměl osobně nikdy co dočinění. A po zkušenostech s loňským Note 8 lze odhadnout, že telefon zůstane takto rychlý po celou dobu. Celkově Galaxy S9 Plus vybroušenou evolucí loňského S8 Plus nepřináší zásadní inovace, na ty si budeme muset ještě rok počkat. Máme zde nezbytný progres ve výkonu a novější prostředí. Příjemně potěší stereoreproduktory či lepší duální fotoaparát. Pokud lze skutečně něco vyzdvihnout, jsou to super zpomalená videa a právě změněný fotoaparát, který nadchne proměnou clonou či možností přiblížení bez ztráty kvality. A teď odpověď na vaši otázku. Mám upgradeovat? Pokud máte loňskou Galaxy S8 Plus a vyloženě nepotřebujete mít za každou cenu nejnovější model, obměna se letos nevyplatí. Stejně tak můžete koupit S8 Plus ušetřit oproti S9 Plus, protože nabízí většinu funkcí, které má novější model, a ušetříte pár peněz. Pokud ale máte Galaxy S7 či starší, určitě zainvestujte, půjde pro vás o velký skok. Samsung Galaxy S9 Plus se na českém trhu prodává za 24,5 tisíce korun, respektive za 27 tisíce v případě 256 GB varianty. Jednoznačně se tak řadí mezi nejdražší smartfony. S ohledem na takřka nekompromisní výbavu nemá mnoho vážných konkurentů, přesto si nějaké vypíchneme. I hned se nabízí nejnovější Pixel 2 XL od Google, který má obdobně skvělý výkon, velký displej i neméně kvalitní fotoaparát. Nepodporuje však tak zpomalená videa, designově vypadá výrazně hůře, nemá bezdrátové nabíjení a například má nerozšiřitelnou paměť. Je navíc také dražší, vyjde na 28 000 korun. Samozřejmě nemůžeme nezmínit Apple iPhone 10. I ten se pyšní luxusním zpracováním, duálním fotoaparátem nebo velkým bezrámečkovým displejem, byť s výřezem v horní části. Postrádá však čtečku tisku prstů a liší se operačním systémem. Rozhodnout může i cena. iPhone 10 je totiž dražší a stojí minimálně 30 000 korun. Naopak výrazně levnější je LG V30, které může být zdatným konkurentem. Je levnější o 10 000 korun, přesto nabízí obrovský a kvalitní displej, špičkový duální fotoaparát či bezdrátové nabíjení a výkonný hardware. LG tak Samsungu může řádně zatopit, především díky ceně. No a z vlastní stáje pak na novinku útočí loňský model Galaxy Note 8, který má trumf v podobě návykového S Penu, nadále více než dostatečného výkonu či takřka shodné ceny. Výjima zmíněného LG má Samsung Galaxy S9 Plus v podstatě umetenou cestu k úspěchu. Ve svém hledáčku jej budou mít nejen ti nejnáročnější zákazníci, ale také uživatelé, kteří chtějí mít ve svém smartphonu maximální funkční výbavu okořeněnou porcí technologických novinek. A tu jim kromě Samsungu takřka nikdo jiný nenabídne. Pokud se vám naše videa líbí, nezapomeňte nám dát na mobile.cz odběr, a pokud chcete o Galaxy S9 Plus vědět ještě více, klikněte na www.mobile.cz a tam se v recenzi a katalogu dozvíte všechny podrobné specifikace a hodnocení.